Těpice zdraví a CZ u prvního videa ze hry John's Turf. Tato hra je úplně úžasná. Mně se moc líbí, ale má to háček, že já ji vůbec neumím. Ale absolutně ji neumím. Hrála jsem, jako vím základní věci, co se tam má dělat, má se něco sbírat, ale pak absolutně nevím, co se tam má dělat. Vím, že hlavní je přežít den a hlavně přežít i noc, že jo. No, tak to se uvidíme, jaká je Maggie frérka, jestli to dá. Dáme Make a New World. Zatím nemám vůbec otevřený žádný postavy, jo, to se pak tady nějak otvírají nějaký postavy, třeba nějaká holka, nebo nějaký kluk a takový. Zatím hraju teda za tady toho týpka, ten tady škrtí nějakou slepici a dávají nějaký jako jed, aby byla chutnější na tom ohni, jo. Aha, jdeme regeneruje se nám nový svět. Vlastně jsou tam nějaký pavouci, nějaký nevím co, prostě to uvidíme a doufám, že v téhle hře budu aspoň nějaká šikovná a že to dám, protože moje, omlouvám se, moje některá videa z Don't Starve nedopadla dobře, hrozně to vyfailuju vždycky, buď umřu tady s těma pavoukama, anebo mě prostě něco zabije úplně okamžitě, takže to bude zajímavý, no. Doufám jinak, že mě slyšíte, protože mám nový sluchátka s mikrofonem a ten mikrofon je tak blbý, že se prostě nedá posunout a mám ho úplně jinde, než chci. Takže začínáme hrát od začátku. Jinak na tato kanálu, jestli jste mě nesledovali dřív, tak vlastně jsem začala hrát, ale začínám od začátku, neboť začínám prostě od začátku. Aha. Jaký týpek? A něco vám řekl. Já jsem to nestíhala. Tak a tady to je náš nějaký nový svět, jakoby že. A vím, že máme sbírat jídlo. Všechno se tady vlastně hodí možná, nevím, jestli určitě. Ale myslím, že jo. Že všechno by se tady mělo hodit. A motýlek. Ptáček. Ale klávý. Tak. Tady to jsou borůvky, nebo ty, ježiš, jak se tomu říká. Seber to. Ježiš, no ty, maliny, nebo nevím co. Víš, co to je? Hudrák! Ahoj, hudráku! Tady jsou dva! Oh, shit. Tohle je asi bažina. Nebo asi určitě. Tam bych nechodila, protože tady vás prostě všechno může zabít, jo. No vidíte to? To je chapadlo, nebo nějaká kytka prostě. A nemá mě to rádo. Tak radši od toho dál, protože tam bychom hodně rychle umřeli. Tady je blu. Udrák. Jo, počkej, tady si můžu vyrobit věci, že jo? Si vyrobíme sekeru. A pokácíme stromy. Tak. No vidíte je, hajzle, jak už se na mě připravujou, že půjdu blíž. Kdyby mi dali hajzlové. To jsou jako nějaká kytka, jako masožravka, víte jak jsou třeba, vidíte je? Kriplíci. Hala. Jak se to jmenuje? Nevím, já nechci to zjišťovat. Myslím, že mě to moc zvát na kafe nebude, takže... Ani nechci znát jeho jméno. Co tím tomu budeme říkat? Ruka Agáty třeba. Jak se jmenuješ ty, potvoro? To je nějaký strom. No, jdeme radši pryč.
Vypadá to ošklivě. Tak, kam jdeme? Můžu si kouknu na mapu, tady jsou keříky. Jdeme někam do Jack. Tak, jdeme, hele, keřík. Já to seber to rychle. A běž pryč. Já tam totiž nechci chodit vůbec, protože tam je to úplně nechutný. Kámen. Kámen, ahoj kámen. Tady je toho hrozně moc, tý bažiny. To je neskutečné. Vezmeme kámen. Vezmeme si kamínky a jdeme pryč. Běž pryč. Jsem se radši nebudu nikdy už přibližovat, protože je to nechutný úplně. Ježiš, tady to si děláte srandu. Na bažina. Žáby. Je to jediná možnost? Jestli je to jediná možnost, tak na to se vykašlu, protože tam bych rychle zhebla. Ale upřímně vážně rychle, protože... Ale semínka. Protože to je prostě nebezpečný místo, tam jedno to chapadlo vyleze, udělá. A jsem tuhá, jo, prostě, takže ani náhodou. Ne. Takový ošklivý místa v lese. Fuj. Mokrý je to. Pavouci tady ještě k tomu. Jdeme pryč, ty. Semínka. Do prdele, ona začíná noc. Držbu. To nevím, jestli jste viděli. Film Prr. Nebo Prr. Prr. To prdele. Jo, ty nemáš prostě krumpáč, takže jsi úplně v prdeli, jo. Ty prostě nemáš sekeru, tak jsi úplně v prdeli, že máš v ruce krumpáč, jo. Zabijeme to. Zabijem. Ale ono to vyprdlo semínka, to je hodnej ptáček. Tak a teď je naším úkolem si udělat oheň. Tak, hezký oheň. Ještě pokácíme malinko. Když to se nám vygeroval, tak to je na prd svět. No ale nicméně, dokud prostě neumřu, tak to bude v pohodě, že jo. Jakmile umřu, tak jedeme zase od začátku, že jo, takže to je mi jedno. Ne? Prostě u Donsterovka chci začít a u Donsterovka chci taky skončit a musím se pořádně našprtat. Kouknout se na wiki, jak se má tady ta hra pořádně hrát. A začala nám opravdu velká noc. Takže okamžitě běž k ohni, nějak tě to vetně sežere. Tady přitopíš. Tak, ty jsi šikovnej. Tak, teďka si vyrobíme jídlo, protože vidím, že za chvilku chudák bude mít hlad. Ještě si upečeme džem z toho. Jako vlastně úplně se prostě hodíte borůvky, nebo co to je, hodíte na oheň a uděláte prostě z toho džem, to je úplně klasika, že jo. Koukejte, vezmete mrkev, a se vám nakrájí prostě, vezmete semínka a udělá se vám z toho nějaký bobek. Ten bobek sežereme, sežer i tu mrkev, pak sežereš i tohle, tak, aby si měl plný hunger. A teď co si tady můžeme vyrobit? Normální ohniště, kamenný ohniště, torč, baťůžek, treny... Co to je? Nevím, co to je, ale možná to nebude moc mít. Farm plot. Potřebujeme 6 a nějaký hovno. Hele, to je ze zlata. Potřebuji zlato. Bych si to mohla vyrobit. To je nějaká mašina. Mašina. No tak, kdy už bude den. Huga juga. Jak to bylo? Tam tady dá! Huga juga. Jsme indiáni, prostě musíme se prostě chovat jako indiáni, protože jsme úplně borci a zapálili jsme skoro
Zapálili jsme si oheň, tak musíme oslavovat. Huga juga, huga juga, huga juga, huga juga. A nyní přijde den. Yes. Jsem chytrá, co? Musíte umět. Takže, jelikož a protože mi nezbývá asi nic moc velká možnost, abych tudy nešla, takže asi tam nepůjdem prostě. Jako nějak obejdem. Koukneme se, kde co je. A když tak si vydáme tím směrem, kde prostě nic není a je to bezpečný. Takže jdeme někam tudma. A jestli tady bude jako bažina... Jupi, není tady bažina, jsou tady květičky. A ptáček. A mrkvička. Pozdravíme mrkvičku. A je mrkvičko. Dík mrkvičko. Další mrkve. Ale tady to bude dobrý. Hele a moře. Půjdeme se zaplavat. Takový hezký úplně takový ráj, ne? Tady úplně prostě zkáza jsme, prostě úplně tam. To je nechutný. Prostě tam bych... Omlouvám se za moji mamku. Jenže ona prostě musí kašlat. Ne. Teď se mám chytla infarkt i já, ty vado. Jak se vylečí? Ne. Jen si dosebra mrkev, tak, hodný. Ty vole, tak to bylo fous, jako. Mám půlku života skoro. Jak se vylečíš, kámo? Musíš se vyléčit. Máš určitě velký zranění. Co ho vylečí? Hudrák ho vylečí, že jo? Vyleči mě, dělej. Hudráku! Nehudruj, nebo ti hodím do moře. What's him? Good for the eyes. Zab ho. Zab ho. Ty jsi mi to! Ne, on mi to žere. To je kryptu. Ty jsi mi to... On mi žere bobule. Mi žere bobule. To je hajzl. Ale šutrák. Šutrák. Boom. Tak. Zajíce se chci taky potom chytit. Tak teďka mě hudrák naštval. Už sežral bobule. Já myslel, že mě vylečí a on mi přitom sežere bobule, ne? To je... Prostě. Viděli jste někdy krocana nadívanýho bobulema? Ne? Překoukněte do Ameriky. Tak. Jdeme dál. Tady je moře. Všude je moře. Tam vidím asi šutrák. Ha, vidíte, jaký mám zrak? Neumíte co? Tak. Hele, zlato, super, můžeme si vyrobit už tu mašinu. Já jsem se lekla, že už zase začíná noc. Ale další šutrák. Páni, já už jsem úplně dobrá v tom Downstrovku. Super, jsem dobrá v tom Downstrovku, už mám 71, skoro třetinu, ty vado. Třetinu, 3/4 života, ty vado. Ale tady je šutráků.
Jinak, s Minecraftem se to má tak, že nevím, jestli z něj budu natáčet. Zatím bych teda chtěla z dom z drevka, mě došel krumpáč. Zatím bych chtěla jenom z dom z drevka a nevím, z nějaký ještě hry možná. Co to bylo? Jsem chtěla zabít motýla? Vážně? Chudák motýl. Tak jo. Plán 1. Udělat si oheň. Mám oheň. Pokácet stromy. Kácím stromy. Tak. Ty zase nemáš sekeru, ty jsi úplně impotentní, ty vole. Koukej naštípat dříví, nebo ti jenom lesknu přes monitor. Tak. Tak je hodný. Tady jsou semínka. Chož ty semínka. Tak. Seberu si tenhle. Tenhle. A už začíná noc, ta prdele. Sebe to dřevo rychle. Ty jsi blbej úplně, tak ho tam polož. Tak OK. Přitop. Ježišmarja! Ne! Ono mi to chytlo! No co, nevadí. Ha! To chcípl. Tak, tohle si vyrobíme. Hodíme ještě na dřevo tohle. Děláme si mrkvičku. Nežer to! A upeč to. Syrový je to hnusný. Vařená mrkev je lepší, věř mi. OK, hele. Mňam. Žer! Ty už nechceš jíst, jo? Co chceš, jako zákusek ještě? Teď nejseš plnej. Ty semínka, že jo? No jasné. Ty semínka forever. Tak jo, kde jsme všude byli? Zatím ve velký prdeli. Ty jo. Au. Teda jsem včera byla na vyřezávání pich. Pihy mi vyřezávali. A docela mě bolí tyhle docela ruka i celý záda. A ležím v takový poloze. Že to není moc příjemný. Nevím, co jako vás může zabít prostě v té tmě. Když tady prostě nic není, jo. Prostě jak kdybych šla do té tmy teďka, tak najednou začne on ječet. Prostě úplně z ničeho nic a začnou to zabít. Hele, vyrobíme si baťok. Do toho si dáme tohle. Až se někde usadíme, tak si vyrobíme tu mašinu. Tebe si tam dáme, tebe a jídlo si tu necháme. Tak, jdeme dál. Omlouvám se. Hele, bobule. Si budou hodit. Ty vole, já už jsem 3. den naživu. Ale hudrák. Čus hudráku. Jsi mi nepomohl, takže běž do háje. No, a nehudruj. Ty se najez, kámo, protože pak vole ti ještě jeden ta ruka Agáty tě ještě jednou propleskne a budeš úplně v prdeli. Nechci. Ní. Takhle chci. No a ty hudráku, ty si klidně hudruj, ale jako nevím, co chceš jako. Pokácíme stromeček. Tak. A jdeme dál. Tady je moře. Tady je cesta. Tady je mrkev. Mrkev já chci. Tamhle je hrob. Tady je šutr.
To je to celý nějaký kamenný takový. Tady se mi to líbí. Tady se mi to líbí. Tady jsou ale hroby. A tamhle je bažina. Tak ale tady chci bydlet. Pojď. Dáš do háje tady ty kameny. Z nich něco může dobrýho vypadnout. A ještě. Tak. Tohle taky pokácej. Tak. Hotovo. Další. Páně, tady je šutráku. Jsem našla kameny. Tady je šutru. Tak, jdeme dál. Teď se mi to ale fakt líbí. Tak jo. Jdeme dál. Wow, tady je to fakt hustý. Ty kráso! Já jsem v 7. nebi. Kopej. Víš, jak se tady bude bydlet? Ty vole, takových šutrů. Tady prostě nikdo na nás nemá, tady si uděláme z těch šutrů prostě úplně hradby. A pak, co to je? Ježišimaria, co to je? Tam je nějaký vajco a hlídá to nějaká Johana. Co to je? Tak odsaď radši pryč, rok bych tady hodně rychle zařvala. Protože ta Agáta, nebo co to je, to se mi vůbec nelíbí. Ale jinak, tady se mi to zdá lákavý, takže tady budeme bydlet. Takže tady si uděláme oheň. Uděláme si tady tu mašinu. Takhle. Tak, a co můžeme vyrobit? To jsi mi toho udělal, ne? Já chci palici! Luxury hammer, ne? Tak OK, takže tady se zase zabydlíme. Jak to tak vypadá? Ale tu Agátu bych fakt nechtěla nasrat. Ježiš, pardon, naštvat. Tak jo. Ale tady to si prostě chci vykopat, a až budeme mít nějaký lepší zbraně, tak prostě i tu Johanu zabijem. A tohle jsem našla jako poprvé prostě v Dawnstraveku, jako to... Hrála jsem ho jenom jako chvilinku, jo, a našla jsem zatím jenom... Safari nějaký, nebo co to bylo? Prasata jsem tam našla. Ale jinak tohle jsem nenašla vůbec nikdy, jako. A nestěžuju se ani. Tak jo, jdeme zpátky. Tam je oheň. Tam jdeš ty tudlo. Tak jo. Uvaříme si oběd, večeři. OK, tady tím si přiložíme. Super. Tohle za to si hodíme sem, tohle sem. Tohle sem. Semínka jsme si upražili, tohle sem. Pražíme si... Nežer to a peč, ty vole. Vždycky si žere. Tak. Tohle se žere. Tohle se žere, tohle se žere. Tak, šikovnej. Koukej, jak už se léčíš, ty jsi šikovnej. Tak, přitopíme. A tady máme světla do aleluja. Tady si sebereme seedy. Tak. Ježišmarja.
Seber to, také hodně. Tady tu mašinu. Jsem si chtěla vyrobit už nějaký zbraně konečně, jenže to nemám, ale tohle, to nevím jak se... Prosto. Jak se to udělá, ty vole? Jak se udělá pro vás? Trápna, co to je? To je jako... Počkej, co to je? Ale na nic to skoro není, jo. Hele, hele, hele. Wow, co to bylo? Ukaž to. Jo, hele! Ty vole, koukej, už na to přišla. To mi dává IQ. Jasný. Já už to chápu, takže když si vyrobím tohle, tak teoreticky mi to vyrobí IQ. Jasný, takže já si půjdu ještě tenhle ten den nazbírat tohle, což potřebuju. Hodně toho potřebuji, takže toho si nazbírám. Tak. Šmaria, tam je zase Agáta. Tak, musím toho si nazbírat fakt hodně. Tak. Ježiš. Obilíčko. Tady to vypadá jako safari, ty vado. Tak. Pecka. Ježiš, nějak se mi to laguje. Se mi nelíbí. Proč mám 8 FPS? To je divný. Klesají mi FPSka nahoru a dolů. To je jak na horský dráze, ty vado. Barůvký. Je to velký. Pavouči, od nich rychle pryč. Takže kolik si jich můžu vyrobit? Brutal luck teďka úplně. Já jsem tady, takže jdu takhle tudma. Takhle to obejdi, protože tam je zase Johana, ta dvounohá jednooká svině. Tak. Teď kde mám oheň? To je jedno. Tak jo. Pecka? Na prdele. Co mi došlo? Počkej, tady si udělám... Tohle si udělám tady. Kameny. Tak, je to...
To se mi líbí. Mám 70 IQ. Už jsem na úrovni malého dítěte, myslím. Nebo... Tolik IQ. Začínám si připadat inteligentnější. Tak jo, kam jdeme dál? Tak potřebuju hodně obilí a hodně klacků. A klacků tady není vůbec skoro nic, takže to je v peděli. Což je v peděli? Tak. Super. Ježíš, ty jsi takovej manmala. No tak ani náhodou. No počkej. Prosím tě, pojď. Potřebujeme najít klacky. Klacky, potřebujeme najít klacky. Hledají se klacky. Nemyslím klacky jako klacky, ježiš, lidi, nebuďte vulgární a nebuďte ani sprostí. Víte, jak to potom dopadá. Co vy si všechno nevymyslíte, to je vrchol. Vidíte, jak projdu a hnedka vyrostou stromy, ty vado, já jsem už úplně... Jsem tak inteligentní, že kolem mě už rostou stromy, hele. Neumíte, co? Vyrobíme si ještě trapku. A okamžitě domů, rychle domů. Dobrý. V pořádku. Já mám 90 IQ. Wow. Oh shit. No nic. Máme na chytání motýlů a na chytání ptáčků. Což je super. Pak potřebujeme zabírat tyhle, takže ještě dneska si musíme... No, čtvrtý den, to už ujde docela. Ježíš, mi uhasnul oheň. Mě vyhasnul oheň, proč? Ne, dělej. Ne! Co? Ne! Zapal si oheň, blbečku. Tak jo. Takže zase jsme mrtví, což je úplně super. Tyhle blbej oheň, to musel udělat ten, co mi tam furt vrčel, určitě. To musel být hudrák, ty vado. Hudrák mi to určitě zhasil tím svým hudrodováním. No jinak lidi, jelikož jsme mrtví a docela už jsme toho dost nahráli, tak se s váma loučím, příště teda začínáme zase. Tohle byl fail, jak prasco, ale nevadí, jo. Failování je od toho, aby se hrálo. Takže jo, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mi zanechat like. Pokud se vám nelíbilo, tak běžte někam, běžte třeba do cukrárny, na zmrzlinu, pak se vrejte a dejte mi like. Takže jo lidi, děkuju vám, faily musí být a já k ní patřím taky. Takže jo, takže zatím je pic.